Zdar lidi, já vás vítám u našeho videa. Dneska to máme opět o mém městě, druhý díl, takže začneme na to, ať to máme fofrem, rychle, ať se nezdržujeme, já jsem Kubis, já vás vítám, dejte odběr, lajky, sdílejte videa, tak dneska se jdem podívat. Takže máme tu, čekejte, jestli jenom tady, ty vole, tady máme Tylovo, čekejte, Tylovo divadlo, tady máme, pak jestli vám to ukážu, jestli to najdu, tady jsou vlastně okolo Lomnice nějaký. Vlastně vesnice tady patří pod Lomnici, pod naše město, že jo. Ty vogo. Čekaj, kde to bylo? No tady. Někde. No. Pak tu máme třeba Smetanova vyhlídka. To je opravdu krásné místo. Vidět krásně západ slunce. A když vám to ukážu, tak počkejte. No. A pak to je pramen Cidlina, to je řeka, která teče až do Labe. Tak, no. Pak tu máme, jestli to nejdu. Čekejte, já přemýšlím, co vám ukážu. Jo, RC dráha, to je vlastně na ovládací auta, které jezdí po dráze, jo. Lidi, doporučuju se tam podívat, dobrý. Fakt. Tady máte tu dráhu. A to je docela dobrý, když jsem to viděl. Já jsem tam ještě nebyl, ale doporučuji se tam podívat. Jako další. Na co se třeba podíváme? Jako další. Co je u nás zajímavý. Tak to je hostinec. Čekejte. Hostinec na Ploužnici. To je vlastně taková chata. Je to hostinec. Kousek vlastně na Ploužnici, taková vesnička, která patří pod Lomnici. A pak tu máme, čekejte, nádraží, co je vlastně v tom, jak se to jmenuje, v Ploužnici. Tady vlastně, teď jsme v té vesnici Ploužnice. Tady vlastně vidíte to nádraží, teď ještě stará fotka, že jo, když si to ještě opravovalo. Pak, čekejte, já to dám takhle pryč. No, dobrý. Pak já se tady třeba podívám. Třeba tady vesnice Chlum, která je opravdu hezká. Takové starobylé sochy, tady mám třeba takovou sochu, taková vesnice Chlum, která patří pod Lomnici, že jo? Pod naše město. A... Čekejte, já se jenom nastavím. Pak tu máme... Čekejte. No, pak tu máme třeba bývalý ateliér továrna Mastných. Co tohle tu? No. Taková továrna. Je to docela hezký, musím říct. No. Pak tu... Je u nás v Lomnici, čekejte, tady, je dětský hřiště. No. A... Sakra, co se pořád děje? Čekejte, jestli to najdu. No, tak je docela fakt naše město hezký. A když tady kliknete na Lovbunar, ty vůbec, co to pořád je, no, tak vlastně to je továrna, že jo, a tady je vlastně vedlení, čekejte, tak vám to, tady je vlastně vedlení takhle rybník, že jo, a tady je vlastně rybník, jak tady nějaký kluci bruslej, to jsem tam dala já fotku a tady, vlastně bruslím já tady, to jsem já, kámo, na mapách CZ, já jsem můj kamarádi. No. Čekejte. No. A jak jsme tady dávali ty fotky, jak tady hrajeme hokej. No a je to docela hezký, musím říct. U nás v Lomnici. Pak
Tu máme takhle okolní vesnice, které patří taky opět pod Lomnici. No. Švýcarské pračky, já tam čet něco jiného, já tam čet si, já tam ještě, já tam viděl místo švýcarské pračky, švýcarské pračky. No. Co to zase? No. Opravdu naše město je hezké. To je vlastně náměstí. U nás v Lomnici. Tak, a je to opravdu hezké. Docela hezké. Opravdu. Tady máme třeba sochu Marian, jak se to jmenuje, Morový sloup. A tady máme fontánu. Úplně tady na náměstí, úplně nahoře, tam máme taky fontánu. Tak. No, je to tu docela hezký. Já vám to ukážu. Pak tu máme. A pak tu máme městskou galerii u nás v Lomnici. No. A pak tu třeba máme. Já nevím, jestli jsem vám to ukázal v minulém díle. Asi ne. Ale tady je takový parčík. Tady je restaurace Babylon. Opravdu hezké město naše. No. Čekajte, já vám jenom ukážu něco. Vlastně já jsem vám tuhle alejnovou věž ukazoval, že jo? Ale neukazoval jsem jak vypadá nějak takhle asi. Vlastně skokánský můstky jsem už ukazoval v minulém díle. V minulém díle a tady jsem přírodní památka jezírko pod Tavrem, to jsem taky ukazoval. Tenhle park jsem možná ukázal, ale já vám to klidně ukážu znova. Opravdu naše město je hezký. No, ale já vám to třeba ukážu i v dalším díle, co tady jako je zajímavýho. Já, protože ono už je nevím kolik je teď. No, bude půlnoc za 4 minuty, že jo, tak já to nechci moc zdržovat. A já si myslím, že pro dnešní díl to bude všechno. Já jsem Kubis a doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte lajky, odběr, sdílejte videa a všechno takový možný. Prostě všechno možný. A mě dejte odběr, prosím vás, ať už mám 40. odběr. Nevím, jestli mi to někdo dal, ale dejte, prosím, ať mám už 40 odběratelů. No, a jako naše město je hezký, já vám ukážu další díla, jo? Tady máme třeba kousek, je vlastně vesnice, kostel a tam má nějaký lom. Takže pro dnešní díl, opět o mém městě, to bude asi všechno. Doufám, že se vám vaše město líbilo. Teda moje město, ne vaše. A prostě doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr a zdarec.